procházel pod strmými svahy zarostlými bambusem. Byl vzdálený jen 3 kilometry od místa pozorování. Z horní nádrže přečerpávací elektrárny Nebeské jezero je nádherný výhled na okolní kopečky. Všude kolem roste bambus, cikády celý den vydávají hlasité zvuky a kolem nás poletuje velké množství vážek. Nádrž se nachází ve výšce přibližně 900 metrů, pojme 8 milionů kubíků vody a maximální hloubka je 72 metrů. Postavena byla v roce 1992. Hráz je z jedné strany smáčena vodou. Z některých patníků vyhrává voda. A na druhé straně hráze je vysázena tráva a další zavlažování. Serpentínama na pozadí jsme přijeli. Na druhé straně jezera nechybí golfové hřiště, které se v zimě promění na světlo areál. Pohled z vyhlídkového altánku nad elektrárnou. Na hrázi za skalkou, jak jde chodníček, nám bylo přiděleno pozorovací stanoviště na zítřejší zatmění. Nachází se zde i hvězdárna. Dolní kopule se 40-centimetrovým mýdem byla otevřena návštěvníkům. Pod kopulí je expozice astronomické techniky, kam láká levitující metrová zeměkoule. Prodejně si mnozí nakoupili astronomické suvenýry. Dále zde byly k vidění staré astronomické přístroje. Večeře na posilněnou před hlavním dnem našeho zájezdu. Slepičí pasička je údajně lahůdka na žuzlání pro Číňany. Vidno, že i Tondovi zachutnala. Co? A to je dobrý? A je na tom něco, co se dá sníst? Hemžení lidí necelou hodinu před začátkem zatmění. Cesta je z půlky zastavená astronomickou technikou, na druhé půlce nás unáší dav k našemu pozorovacímu stanovišti. Naše stanoviště na konci hráze 1/4 hodiny po začátku zatmění, kdy bylo relativně jasno. Oblačnost se neustále střídá s jasnou oblohou. Chvílemi je téměř jasno až na cirovitou oblačnost, chvílemi úplně zataženo. Takto vypadá obloha, kde se nachází slunce, momentálně zataženo, ale na druhé straně jsou zase díry. Celá hráz je obležena pozorovateli. Nervozita vzrůstá, stále je tam vysoká oblačnost a vypadá to i na nějaké bránky. Slunce svítí díky oblačnosti tak slabě, že je možné na ní namířit fotoaparát. Půl minuty!
účastnící skupiny, která se vydala na nebeské jezero. Druhá, menší skupina, zůstala poblíž hotelu s meteorologickou stanicí. A ještě jednou pohled na oblačnost po skončení pozorování. Nakonec jsme měli docela štěstí. I během úplné fáze sice přecházela oblačnost, ale slunce bylo stále viditelné. Zajímavý byl pohled na Venuši, nacházející se jen 10 stupňů od zenitu, což je pro nás velmi neobvyklé. Další planety a hvězdy jsme vzhledem ke zhoršeným podmínkám neviděli.